Už jenom jediný krok chybí mému týmu k tomu, aby si domů odnesl celkem 140 tisíc korun. Tyhle peníze si mezi sebe možná rozdělí Rudolf, Tomáš, Štěpán a Dáša, pokud uspějí ve finálové štvanici. Teď budete mít 2 minuty na to, abyste správně odpověděli na co nejvíc otázek a vytvořili si před lovcem náskok, který nedožene. Protože jste v týmu 4, máte už teď náskok 4 polí, což je skvělé. Jste připraveni? Ano. Věřím ve vás. Moc vám držím palce. Vaše 2 minuty startují teď. Princeznu Fionu ze Shreka namluvila která americká herečka? Tomáš. Cameron Diaz. Správně. Jak dlouho putuje světlo ze slunce na zemi zaokrouhlené na celé minuty? Štěpán. 8 minut. Správně. Televizní rosnička Dolinová má které křestní jméno? Štěpán. Michaela. Správně. Největším zástupcem řádu pěvců u nás je který pták? Štěpán. Havran. Krkavec. Fotbalista Gabriel Batistuta reprezentoval kterou zemi? Štěpán. Argentina. Správně. Tajná služba východního Německa je známa pod kterým zkratkovým? Stázy. Správně. Vedoucí houslista cymbálové muziky je označován kterým? Štěpán. Primáš. Správně. Uveďte název kapely, ve které začínal malý Michael Jackson. Štěpán. Jackson's Five. Správně. Král Cizinec je přezdívka kterého českého panovníka? Jan Lucemburský. Správně. Zavodávání jehliček do těla je typické pro kterou čínskou léčebnou? Akupunktura. Správně. Která aktivní sopka se jménem na S je součástí Lipárských ostrovů? Štěpán. Stromboli. Správně. Která americká herečka si v roce 1956 vzala monackého knížete? Štěpán. Grace Kelly. Správně. Ze které obce vede ozubnicová železnice na Štrbské pleso? Rudolf. Ze Štrby. Správně. Jak se jednoslovně označuje bojový hořčičný plyn? Štěpán. Hyperit. Správně. Kalifornský poloostrov je součástí kterého Štěpán. Státu? Mexiko. Správně. Camp Nou je domácím stadionem kterého fotbalového? FC Barcelona. Správně. Na kolikáté září připadá den české státnosti? Štěpán. 28. Správně. Který český fotograf měl dvojče karikaturistu Štěpán. Karla? Jan Soudek. Správně. Kterého prezidenta si zahrál Oldřich Kaiser ve filmu Masaryk? Dal. Štěpán. Edvarda Beneše. Který přítok Dunaje je nejdelší slovenskou řekou? Bach. Správně. Ve kterém století vznikl klub českých turistů? Štěpán. 19. Správně. Který malý si autorem slovanské epopeje? Tomáš. Alfons Boka. Správně. Který dvouslovný název má tropický skleník botanické zahrady v pražské Troji? Dobrý, ne? Často dobrý. Se ptám součících, jestli je to dost, ale 24 je nepochybně jako velmi slušný začátek, ne? Výborný. Byli jste skvělí, fakt skvělí. Děkujeme. Děkujeme. Tak doufáme, že i konec bude dobrý. Přišel čas naposledy se setkat s lovcem. Lovec přichází. Naposledy dobrý večer. Já tajně vím, že lovci touží po výzvách a přejí si, abyste nahráli jako hodně. Co tohle, 24? 24 je moje šťastné číslo. Ano. Ale záleží na tom, jak rychle budete číst otázky. Jo, takže je to celý můj problém? Já myslím, že oba máme problém, doktore. Tak uvidíme. Uvidíme. Teď budete mít 2 minuty na to, abyste dorovnal náskok týmu. Pokud to dokážete, tak vyhráváte, oni přijdou o své peníze. Když je nedoženete, vyhrávají oni. Připomínám jenom, že když se spletete, zastavíme čas, šanci dostane tým. Když odpovíte správně, posouváme lovce o 1 pole zpět. Připraven? Připraven. Bože. Finálová štvanice začíná. Vaše 2 minuty startují teď. Ostrov Sulawesi je součástí kterého Indonésie. Státu? Správně. Nadežda Krupská byla manželská. Lenina. Správně. Tenisový rozhodčí a místo, kde sedí, se nazývají stejným anglickým slovem. Empire. Správně. Ferdinand Vaněk je divadelní postavou z pera kterého dramatika. Havla. Správně. Čí nit vyvedla řeckého. Ariadnina. Správně. Ze kterého kontinentu pochází morčata. Jižní Amerika. Správně. Holubý dům, nebo což takhle dáci špenát, jsou hity kterého zpěváka. Schillinger. Správně. Který osvěžující italský desert v doslovném překladu znamená vařená smetana. Tiramisu. Stop, to není správná odpověď. Šanci má tým. Myslím, že pana Kota. Tak my zkusíme pana Kota. Zkusíte pana Kota. To je správně. Posouváme lovce o 1 pole zpět. Rozdíl je tedy 18 polí.
Čas 1:28. Čas znovu startuje teď. Román Bratři Karamazovi napsal který spisovatel? Dostojevský. Správně. Nemoc encefalitída napadá který orgán? Mozek. Správně. Festival Colors of Ostrava se koná v areálu průmyslové památky zvané Dolní. Vítkovice. Správně. Pro označení Baťova mrakodrapu ve Zlíně se používá které číslo? 21. Správně. Petr, Jirka, Toník a Jenda jsou hrdiny kterého filmu Karla Zemana? Nic se stane v pravěku. Správně. Který politik vedl ODS mezi lety 2002 a 2010? Topolánek. Správně. Ze které země pochází fotbalový klub Villarreal? Španělsko. Správně. Který hudebník je partnerem modelky Daniely Peštové? Habera. Správně. Která je nejtěžší v přírodě žijící kočkovitá šelma na světě? Tiger. Správně. Kolik stupňů má Mosova stupnice tvrdosti minerálů? 10. Správně. Hrad Trosky se nachází ve které chráněné krajinné oblasti? Český ráj. Správně. Kdo hrál Adolfa Hitlera ve filmu Pád třetí říše? Bruno Ganz. Správně. Brownovy sochy neřestí najdeme v areálu kterého? Ups. Správně. Který český ekonom působil na Kubě jako poradce Che Guevary? Marek. Správně. Ve kterém českém městě se pravidelně jezdí závody světového poháru v cyklokrosu? Tábor. Správně. Se kterou operní pěvkyní naspíral Freddie Mercury píseň Barcelona? Mosta Kabalie. Správně. Jak se podle hinduismu nazývají energetická centra v lidském těle? Stop. Stop. Chakry. Jak se podle hinduismu nazývají energetická centra v lidském těle? Čakry. Čakry. Čakry, to skutečně jsou. Já mám teď všechny čakry naprosto rozhozené. Posouváme lovce o jedno pole zpět. To znamená, že rozdíl jsou 3 pole a 12 vteřin. Váš čas znovu startuje teď. Která čajová směs se jmenuje v překladu do češtiny hrabě šedý? Nevím. Stop. Pojďme ho zpátky. No my zkusíme Earl Grey. Zkusíte Earl Grey a to je správně. Takže rozdíl jsou 4 pole a 7 vteřin. Čas znovu startuje teď. Kterou ekologickou aktivistku stvárnila ve filmu z roku 2000 Julia Roberts? Erin Brockovich. Správně. Kapelu Lunatic tvořili Václav, Martin, David a Aleš. A to už je jedno. Vítězíte! Celé díly dříve než v televizi na Vojo.